Vítejte na utajované základně. Už zase. Co je to počítač? Počítač je elektronické zařízení číslicové techniky, které... Počkejte. Číslicové techniky? Nezapomínáme na to, že existovaly nebo existují počítače analogové? Seznamte se. Calculo analog computer. Pohleďte, jak jsou ti lidé na fotografii Wallise Litvina šťastní. Šťastnými je dělá právě analogový počítač, respektive stavebnice takového analogového počítadélka. Calculo je z roku 1959. Vyvinulo jej Centrum vědeckých materiálů, oddělení vědeckých knihoven. Takže můžeme očekávat, že si snad dali záležet. Porovnávat ho můžeme s o rok mladším analogovým počítadlem Edmund. Již jsem o něm dříve psal. V mých starých článcích můžete v podstatě najít český přepis originálního manuálu k Edmundu. Budeme si tedy moci porovnat Edmund s kalkulem. Spíš než vyloženě počítače, to jsou taková elektronická logaritmická pravítka. Logaritmická pravítka si někteří ještě pamatují, že obsahují lineární a logaritmickou stupnici a kromě toho i stupnice pro jiné funkce, jako převrácenou hodnotu, geometrické funkce a podobně. Jezdec, kde se dají nastavovat proti sobě hodnoty a poměrně přesně odečítat. Na tom, jaké obsahovalo pravítko stupnice, potom záviselo, co je všechno schopno počítat. Existovala i ekonomická pravítka pro businessmeny, kde bylo možno dělat převod jednotek, počítat nákupní a prodejní cenu nebo třeba akciové trhy a úrokování. Logaritmické pravítko, to bylo to, co před příchodem kalkulaček nosili inženýři v kapse u košile. Zapojení obou počítačů je podobné, nicméně kalkulo je o něco složitější, protože obsahuje navíc ještě jeden odpor. Oba počítače obsahují tři potenciometry, měřák, tlačítko a kalkulo jako to složitější i přepínač, který může do obvodu zapojovat zmíněný odpor. Oba jsou v originále napájeny dvojicí normálních buřtů. Fyzicky je zapojení realizováno volmi dráty styl vrabčí hnízdo. Máme tady ten spínač, odpor s přepínačem, dvě krabičky na baterie, ty měly být přilepeny obou stranou lepicí páskou tady ke krabici, ale oboustranná lepicí páska prostě nevydrží těch 60 nebo kolik let. Tady máme ty tři potenciometry a měřák. Jako držák baterie by jistě šlo použít něco spolehlivějšího než papírová krabička. Edmund používá držáček kvalitnější, do kterého se vkládají rovnou obě baterie. Krátce o zubu času. Na kovových součástkách se vytvořila nevodivá vrstva, pouze tam, kde se ji podaří seškrábnout, dochází ke kontaktu. Odpor na povrchu je tak velký, že je problém i z té baterie dostat nějaké napětí. Ven na ty šroubky. U kalkula je v manuálu poměrně velká část věnována samotnému sestavení se spoustou obrázků. U stavebnice Edmund je to mnohem stručnější, jen na třech stránkách. Princip fungování je celkem jednoduchý. Tady máme potenciometr 10. Tady 100
a zde 1000 ohmů. Tyto dva jsou zapojeny za sebou a mezi tyto dva je zapojen vlastně ten měřák. Podle typu úlohy, kterou zpracováváme, nastavíme na některých potenciometrech vstupní hodnoty a na tom zbývajícím třetím potom hledáme rovnovážnou polohu ručičky v podstatě tak, aby součin tady na těchto potenciometrech odpovídal tomu, co je nastaveno na tomto potenciometru. Rovnováha na obou stranách té rovnice. Například při násobenici nastavíme hodnoty na těch potenciometrech X, Y a hledáme odpověď na stupnici Z, zatímco při dělení si nastavíme X a Z a hledáme na té stupnici Y. Typ úloh se odvíjí od toho, jakou používáme stupnici. Edmund má stupnice 4, lineární, logaritmickou a pak má dvě stupnice pro geometrické funkce, tangen, kotangen a sinus, kosinus. Kalkulo má stupnici lineární, logaritmickou, třetí stupnice je určena pro složené úrokování. Pro další úlohy má oddělenou sadu dalších tří stupnic. První slouží k oblíbené úloze výpočtu letící střely z děla. Úhel, rychlost a vzdálenost, kam dělo dostřelí. Stupnice druhá je pro výpočty výšky a vzdálenosti při známém úhlu, čili počítá tangens. A poslední je pro výpočty lomu paprsku při známém indexu lomu a úhlu dopadu a lomu. A aby toho nebylo málo, samozřejmě má uživatel možnost nakreslit si i vlastní stupnice pro vlastní funkce, pro vlastní použití. Edmund je tedy tak víc vědecky zaměřený, rovnou nabízí výpočty nějakých funkcí, zatímco kalkulo je víc problémově zaměřené, nabízí předpřipravené stupnice pro konkrétní úlohy. Představme si tedy dělo, které střílí náboje rychlostí 1800 něčeho za sekundu a má trefit cíl ve vzdálenosti 40 000, no pravděpodobně stop, když je to americký analogový počítač. Nastavíme si tedy vzdálenost na stupnici Z, na stupnici X si nastavíme rychlost výstřelu a úhel potom hledáme pomocí prostředního potenciometru tak dlouho, dokud se nám ručička neustálí na nule. V tom okamžiku jsme našli správnou hodnotu, která by měla být kolem 23 stupňů. Krabice kalkula slibuje easily assembled, no soldering required. Opravdu všechny spoje jsou realizovány přes ty mosazné šroubky. Zatímco Edmund se pájí, takže lze očekávat, že ty jeho spoje budou odolnější vůči zubu času. Na druhou stranu kalkulo je trochu mechanicky robustnější s přepínáním citlivosti, lépe čitelným měřákem, celkově působí více profesionálním dojmem. Mohlo by stačit opravdu jenom odrbat povrch smírkovým papírem, několikrát procvičit ty šroubové spoje rozebráním a novým složením a mohlo by zase fungovat.